se cítí příjemně a fajn, že jste se už vítali. Myslím si, že teraz jste na tom mohli jít taky vidět celý media zres a opýtat se ho. Jednu takovou věc. On původně hrával basketbal. A byl velmi dobrý basketbalista. A mě by zaujímalo, že proč se rozhodl pro kulturistiku. Mistr Olympia, pak teda a vlastně ten kulturista, který
vlastně Vincent Harry sdělat tento návod. Každý z vás má v sebe dar a ten dar, keď ho nájdete a dokážete ho dať vavonok a dokážete ho využiť, tak je práve to váš prvný právod dar Vinc. Preto si hovoril, že vlastne on sa snaží chodí okolo sveta, je strašne rád, že má také veľké publikum a snaží sa každému pomôcť svojimi skúsenostiami a tento svoj dar posielať dar. Thank you very much. Ještě raz, dámy a pánové.